Nováková, OSP Hodonín, dráha číslo 5, Kristýna Nováková, Iskra Domažlice, dráha číslo 6, Dominika Brádlová, Lokomotiva Trutnov, dráha číslo 7, Michaela Malinová, Slávia Chomutov a dráha číslo 8, Petra Lemfeldová, Delfín Náchod. Metrech ve vedení Lucka Zubaliková, minuta 6 vteřin a 43 setin. Spolu s dráhou číslo 3 Veronikou Tondrovou. Po 200 metrech ve vedení Veronika Tondrová, čas 2 minuty 19 vteřin 24 setin. Sta metrů ve vedení stále Veronika Tondrová, Autoškoda Mladá Boleslav, čas 3 minuty 32.68. Na druhém místě zatím Lucka Zubaliková a na třetím místě Kristýna Nováková.
a 10 metrů před cílem s bezpečným náskokem Veronika Tondrová vítězí také v této rozplavbě i v celé disciplíně časem 4:45:41 před Luckou Zubalíkovou a na třetím místě se umístila Kristýna Nováková. Gratulujeme. Já vám představím první rozplavbu disciplíny číslo 32 400 metrů volný způsob žačky.